Takže autoportrét. Hele, máme na to 2 minuty, tohle musí odsejpat. Světla, kamera, jedem. Všechno to začalo zhruba před 19 lety, ale tam to ještě tak zajímavý nebylo. Přesunu třeba pár let dál. Od jak živa mě bavilo téměř cokoliv kreativního. V začátku to bylo kreslení, ale to pro mě bylo spíš jenom takovou formou odreagování. Zhruba v 7. třídě jsem se ale začal zajímat o videotvorbu. To co no, někde se začít musí. Postupně jsem se také začal více zajímat o práci s kamerou a jednoduché vizuální efekty, až jsem nakonec narazil na 3D program Blender. A to je můj první model. 3D animace pro mě ale byla něco víc než jen zábava. Byla to pro mě možnost skutečně nahlédnout do filmové produkce. Začal jsem vytvářet krátké animace a každý další model už byl o něco detailnější. Už to nebyl jenom koníček. Po pár letech jsem začal pracovat pro malé animační studio a splnil jsem mi tak můj první sen. Vedle 3D animace mě ale také stále lákalo zachytit na kameru i reálný svět. A tak jsem začal vytvářet vlastní krátké filmy. S tím 3. filmem jsem se v rámci festivalu Cinema Open dostal i na velké plátno kina a tím se mě splnil můj další sen. A tak jsem se dostal až sem. Uvidíme, kolik tahle cesta ještě napíše stránek.